Od té doby, co jsem viděl v fotku, jak ho podobně se běhá v týpek, ale píšel jsem tady kalachem, ale to už je prázdnej. Proč? Oh, hezky, dobře ty. Pane! Sorry, sorry, tam byl zlutej předtím. Pokud to není možný, vole. A to byla odrazem, jo? Já viděl jenom helmu, ne? Tak jsem si říkal, do prdele. Minus! Asi mám, hele. Myslím si, že jo. Já si myslím, že ne, ale jdu s tebou, bylo to pěkný hopsando.
Co jsi za barvu? Oranžová, nikdo neví. Do prdele, vole. Kamo, já střílím jenom vlastní prostě, vole. Jak všichni utíkejte směrem ode mě. Jeho, když vidíte, střílejte. Nebojte se, střílejte. Hello. Oranžová. Já jsem tě zabil. Pojde, pojde. Barva? Co jsi za barvu? Dobrý, oranžová, střílíme. Ale taky, to taky jsi dostal. Jo? Pojďme, pojďme. Do boty. Jo? To já abych střelil, ale nebolilo to, víš? Hele, odejdi, ty jsem tě zabil! Sorry. Dobře se trefuju, co? Koukám.
Je na C-čku, na C-čku je. Sorry. Budu první návnada, jo? Jo. Tak se kouří a jo. Ne, relax. Tak se zeptal, víš, jenom tak. Jo.